Podívejte z zátoku! Tamhle je! Neposlechla jsi mě. Vyplula si nad hladinu. Ten muž se topil. Zachránila jsem ho. Té posedlosti lidmi se zbav. Já o nich toužím vědět víc. Ariel! Ne! Od režiséra Roba Marshalla. Chudinko malá, já ti pomohu. Ve světě lidí můžeš žít jen tehdy, staneš-li se sama člověkem. Je to vůbec možné? Od toho tu jsem. Furt na to nemůžu kápnout. Má nohy, ty trubko. Již brzy. Není to sen, vážně se zdá, že ten náš příběh začátek má. Člověk, ty mořská víla. Ale to z vás nedělá nepřátelé. Malá mořská víla. Uvidíte pouze v kinech.